klapka. Mordie, jo, to je název nového CDčka Míry Kemela a jeho přátel kapely a všech těch lidí, kteří se kolem toho jako, to jsou muzikanti, ale taky ty technici, všechny tohleto zázemí celý a to všechno stojí jako samozřejmě nějaký peníze a já jsem Míru v kamarád, my jsme basketbalisti, hrajeme spolu basketbal, taky spolu občas zpíváme, ale jen tak. A teď je důležitý jako říct, že prostě to CDčko bude krásný a že to za to stojí a že když přispějete, tak mě uděláte radost a Mírovi určitě taky. Tak ahoj.